Po všichni víte, co znamená ne. Vítr si asi malej na tebe čeká. Malej na tebe čeká. Časem obrovský masový hrob, leží to dívky každýho věku. Nějakou si musí, mě napadlo, musím věci, až jako budu mít půl. Pak se mi uviděl můj životní sen, dáruj za nohou trochu. Tak další písnička se jmenuje Through the Mirror.
Terrible. Yeah.